Tak, milí přátelé, bratři a sestry, vy, kteří jste tady v sále, kteří nás sledujete kdesi na internetu, tak všechny vás moc srdečně zdravím. Jsem rád opět s vámi. Já jsem dnešní kázání jsem nazval Fascinace mocí a jak se z toho dostat ven. A nechal jsem číst vlastně takové 4 krátké epizody. Je to pokračování toho, o čem jsme četli minulé a předminulé z Lukáše 9. kapitoly. Jsou to 4 krátké příběhy, krátké epizody z toho, co následovalo po návratu Pána Ježíše z hory proměnění. Minule jsme tady mluvili o tom, že přišel dolů pod tu horu a tam potkal, tam viděl, jak učedníci nemohli uzdravit někoho, koho uzdravit chtěli. A teď následují v Bibli 4 krátké příběhy. A všechny ty příběhy mají jedno společné. Všechny nějakým způsobem mluví o tom, jak člověk zpracovává moc. Jak se dostaneme do kontaktu s mocí a něco to s námi dělá. Prostě moc, mít moc je lákavá představa. Je to něco důležitého, něco, co chceme, po čem nějak, ať si to přiznáme nebo nepřiznáme, nějak toužíme, nějak se s tím setkáváme, nějak si na to během života saháme. A jsou to na jednu stranu je to něco důležitého pro náš život, prostě potřebujeme mít nějakou moc, potřebujeme něco ovlivnit, potřebujeme něco dokázat. Ale na druhou stranu to zasahuje až do oblasti lidské pýchy, protože touha pomoci, být víc a touha po majetku, mít víc, to není úplně to nejlepší. A ten náš svět je toho plný a všichni se toho nějakým způsobem dotýkáme. Putin pro prosazení své moci neváhá použít armádu a rozstřílet a rozbombardovat sousední Ukrajinu. A někdo jiný to dělá jinak. Potichoučku, polehoučku, začne tahat na nitky, ovlivňuje, možná uplácí, manipuluje, aby mu lidé šli na ruku, aby nějak mohl ovlivňovat ten svět kolem. Asi znáte známý výrok anglického historika Johna Actona, ten pověděl známou větu, moc má tendenci korumpovat, a absolutní moc korumpuje absolutně. Prostě mít moc má v sobě schopnost nějak člověka korumpovat, nějak ho horšit. Možná znáte příběh, film nebo knihu od Tolkiena Pán prstenů. Jde tam o to, že byl vykován jeden mimořádný prsten. A ten, kdo má ten prsten, tak má neuvěřitelnou moc. Ale každý, kdo ten prsten má, tak ho to nějak korumpuje, nějak ho to horší. A je to mi vlastně ten příběh. Tak je to velmi důležité pro nás. Je to důležité téma mít moc a dobře s ní nakládat. A není to slovo jenom pro politiky a biznismeny, to je slovo pro každého z nás, protože každý z nás máme nějakou svěřenou moc, nějaké postavení v zaměstnání, v církvi, v rodině, ve společnosti. A všichni se s tím nějak musíme popasovat. Jak s tou mocí, jak s tím vlivem, jak se s tím nějak popasujeme a jak odolat vlivu lidské pýchy, tu moc nějak uchopit a zneužít pro sebe. A je to důležité, abychom se to naučili,
nejenom v řízení třeba státních nebo nějakých podniků, ale i třeba v rodinných vztazích. I tam máme nějakou moc. Rodiče mají moc. Děti mají moc. A tak je to důležité, abychom se naučili, jak s vlivem a mocí nakládat. Dokonce si myslím, že to má vliv i pro naši věčnost, pro náš život na nebi, s Bohem v Božím království, protože něco si tam přeneseme z toho našeho světa. To, co se tady naučíme, nějak nám zůstane, věřím, i pro život na věčnosti. A tak Lukáš nám v těch čtyřech epizodách z života Pána Ježíše Krista dává takové důležité školení, jak se nenechat zkorumpovat mocí a jak ji dobře využít. Tak ta epizoda první. A nejdřív připomenu tu souvislost, když už jsem o tom tady mluvil. Pán Ježíš byl nahoře proměnění, tam prožili dotyk nebe vlastně. Pak se stoupili dolů, tam prožili zápas, že učedníci nemohli uzdravit toho, koho chtěli. Až Ježíš do toho vstoupil a svojí mocí uzdravil. A pak tam čteme, Lukáš nám to popisuje takto. Všichni žasli nad velikou Boží mocí. Když se všichni divili, co všechno učinil, řekl svým učedníkům, slyšte dobře, a dobře si pamatujte tato slova, syn člověka bude vydán do rukou lidí. Oni však tomu slovu nerozuměli a jeho smysl jim zůstal skryt. Proto nechápali, ale báli se ho na to slovo zeptat. Tak učedníci se tam rvou s něčím, chtějí uzdravit posedlého chlapce a nejde jim to. A Ježíš přijde a takhle, jak jsem říkal minule, jednoduše to uzdraví. Ho uzdraví. A tak všichni žasnou. Co na to Ježíš? Nikdo, kdo Ježíše aspoň trošku zná, asi by od něj neočekával, že teď tam bude chodit, bude se dmout pýchou a bude nějak jako si užívat své popularity a slávy a bude se nějak honosit tím, co dokázal. To my víme, že Ježíš takový nebyl. Ale mohl třeba tu situaci využít nějak jakoby ve prospěch evangelia, ne? Třeba říct něco jako, vidíte, jakou mám moc, tak mě už konečně začněte poslouchat. Vždyť jsem Boží syn. A nebo mohl říct něco jako, no co se divíte, co jsem dokázal, teď já dokážu daleko větší věci. A nebo mohl říct, pokud se ale nepolepšíte, tak s vámi bude zle a ta moje moc bude proti vám. On mohl toho říct hodně. Co pověděl? Co udělal? Když se všichni divili, řekl svým učedníkům, slyšte a dobře si pamatujte, syn člověka bude vydán do rukou lidí. To nečekali. To bylo, jak kdyby k ním promluvil čínsky. Proč to teď říká? Jakou to má souvislost? A taky Lukáš si dává záležet na tom, aby jasně jsme pochopili, že ti učedníci tomu skutečně nerozuměli. On tam třikrát vlastně tomu to říká, že tomu nerozuměli. Píše, oni však tomu slovu nerozuměli, jeho smysl jim zůstal skryt a nechápali. Prostě, jak kdyby mluvil čínsky. A co je zajímavé, ale báli se ho zeptat. Prosím vás, proč se ho báli zeptat? Vždyť se ho ptali na milion jiných věcí. Víte, já si myslím, že se ho báli zeptat, protože tušili, že by ta jejich odpověď těm učedníkům nějak rozmetala jejich myšlenkový svět. Že by jim Ježíš řekl něco, co prostě nechtěli slyšet. Znáte to? I vy ve vašich životech, že něco prostě nechceme slyšet, tak se radši na to neptáme.
Ty učedníci chtěli slyšet potvrzení, že Ježíš je ten vyvolený Mesiáš, který má od Boha moc a že konečně napraví svět, aby byl konečně v pořádku. Učedníci chtěli slyšet, že Ježíš tou svojí mocí vyžene konečně ty okupanty Římany z Palestiny a nastolí Boží vládu spravedlivou a Židé vlastně budou tím nejdůležitějším národem, tím vyvoleným národem na světě, který bude tím vůdčím národem. A myslím si, že tak trošku v koutku duše si ty učedníci mysleli, že se tak nějak na té Ježíšově moci svezou. Vždyť jsou mu nejblíž, vždyť to jsou učedníci. Asi budou zastávat nějaká důležitá místa. A ty nám teď jako Ježíši chceš říct, že se necháš zatknout, jo? Úplně se jim to zhroutilo. A tak se radši neptaj. Ale Ježíš říká, ano, já se nechám zatknout. A také nespravedlivě odsoudit. A dokonce se nechám přibít na kříž. Protože to je Boží vůle. Protože to je cesta pro vás. To je důležité pro vás, pro lidi. Kdybych to neudělal a já pro vás nezemřel, tak byste museli kvůli svému hříchu zemřít vy. A tak jsme tu u toho prvního, co nás vlastně tady Ježíš učí, o velikosti člověka. Velikost člověka nespočívá v jeho moci a slávě, ale na ochotě podřídit svoji moc i slávu Bohu a jeho vůli. Myslím, že to je strašně důležité. Velikost člověka nespolíhá v tom, co všechno dokáže a co všechno dokáže ovlivnit. Ale jestli tu svoji moc, kterou máš, dokážeš podřídit Boží vůli. Jestli ta tvoje moc jde souběžně, paralelně, stejným směrem jako ta Boží moc, jako Boží vůle. Protože Boží moc je neskutečně větší než naše. Boží plány jsou daleko úžasnější a lepší a vyšší než plány naše. A Boží vůle daleko a Boží myšlení daleko převyšuje myšlení a vůli naší. Vidíme, jak Ježíš se neopájel mocí a toho tím, co zrovna dokázal. Ale podřídil svoji vůli, vůli Boží. Přesto totálně změnil svět. Tak to bylo to první. Ten druhý příběh je opět krátký, následující. Přišlo jim, učedníkům, na mysl, kdo z nich je asi největší. Když Ježíš poznal, čím se v mysli obírají, vzal dítě, postavil je vedle sebe a řekl jim, kdo přijme takové dítě ve jménu mém, přijímá mne. A kdo přijme mě, přijme toho, který mě poslal. Kdo je nejmenší mezi vámi, všemi, ten je veliký. Tak je to, přijde mi to takové roztomilé lidské. Přišlo jim na mysl, kdo z nich je největší. Rozumíte, učedníkům, budoucím apoštolům, těm, kteří mají založit a vést církev, kteří mají rozšířit evangelium a Boží království po celém světě, kteří řadu měsíců chodí s Ježíšem, jsou s ním 24/7, pořád. A najednou je napadne taková dětinská myšlenka, no kdo z nich je asi největší? Je vidět, že oni pořád se zabývají tou myšlenkou moci, Boží moci. Tři z nich viděli před chvílí něco oslaveného Ježíše nahoře. Někteří dole nemohli vyhnat démona. Jak je to s mocí? My jsme v dosahu Boží moci. Tak začínají přemýšlet o tom, přijde jim na mysl, kdo z nich je asi největší. Chápete to? Tak vás to překvapuje, že i ctihodní apoštolé se dohadují jako malé děti, kdo z nich je větší.
A taky mě překvapuje, že nám to Bible nezatajuje. Protože Bible mluví pravdu i o apoštolích, i o lidech. Nic nezakrývá. Prostě takový jsme. Takový jsme. A taky mě překvapuje ta Ježíšova svatá trpělivost. To není nic, na co by učedníci později byli hrdí. Ale přesto nám to zaznamenali do Bible. A Ježíš prostě to unáší. Má trpělivost. O co vlastně těm učedníkům šlo? Asi dostat se nějak co nejblíž k Ježíšově moci. Být nejvýznamnější mezi apoštoly. Být jeho moci co nejblíž. Když se podíváte na těch 12 apoštolů, tak byste tam mnoho mocných mezi nimi neviděli. Byli to prostí lidé. Možná mezi nimi trošku jako vyčuhovali Matouš a Tomáš, kteří vlastně byli původně výběrčí daní, celníci. Tak měli určitou moc šidit lidi, jo? A získávat víc, než jim slušelo. Jo? To byla určitá moc. Jo? Ostatní byli prostí rybáři. A nebo zbojníci, jako Tadeáš, Jidáš. A to byli partizáni. Moc jako moci neměli. A teď jsou blízko Ježíše, kterého vidí dělat takovéhle věci. A tenhle Ježíš si je vybral jako nejbližší spolupracovníky. A dokonce jim dal moc vymítat démony a ozdravovat každou nemoc. Divíte se, že to s nimi zamávalo? S námi to leckdy mává. Když dostaneme jak tu pozemskou moc, a možná někdy, když třeba dostaneme nějaké duchovní obdarování, nebo nějakou v církvi třeba nějakou službu, tak je to možná s námi někdy zamává. A tak se dohadují, kdo z nich je vlastně největší, kdo je nejdůležitější, první, možná nejmocnější. A zajímavé zase, jak Pán Ježíš reaguje. Nic jim nevyčítá. A myslím, že ani nějak nekoulel očima, jak jsou ti učedníci nemožní. Bere malé dítě, někde tam, co tam bylo vedle, staví si ho vedle sebe a říká: Petře, Jakube, Jane a vy všichni ostatní, poslouchejte, kdo přijme takové dítě ve jménu mém, přijímá mne. A kdo přijme mne, přijme toho, který mě poslal. A teď říká kardinální větu. Kdo je nejmenší mezi vámi, ten je veliký. To je škola. Takže další lekce, kterou jim Ježíš dává, je tato. Pravá velikost člověka nespočívá ve společenském postavení a nadřazenosti, ale ve schopnosti přijmout a pozvednout i toho nejmenšího. To malé dítě, máte nějakého dvouletého špunta, to neocení, že zrovna jezdíte ve Ferrari, že máte barák se soukromým tenisovým kurtem a dvěma bazény. Ani ho neohromíte tím, že mu ukážete, jak máte obrovskou firmu. To dítě ocení a bude vás mít rádo, víte kdy? Když se na něj dokážete usmát. Když ho budete brát vážně. Když mu vrátíte míč, který mu někam uteče. Když ho zvednete, aby lépe vidělo. Když se vedle vás bude cítit v bezpečí a bude vidět vaši lásku. To je důležité. Velikost člověka nespočívá ve společenském postavení a nadřazenosti, ale v tom, jaký máme vztah k těm nejmenším. A tak nemusíš být VIP, ředitel, generál nebo ministr. Velikost je v tom, jestli se umíš přiblížit k těm malým, bolavým, zlomeným. V Božích očích jsi neskonale velký, pokud se dokážeš sklonit i k dětem, i k lidem všelijak handicapovaným,
malým, na okraji, nemocným, potřebným, uprchlíkům, ztraceným, zoufalým. Tak to učil Ježíš a takhle změnil svět. Epizoda třetí, a ty už budou trošku kratší. Jan mu na to řekl, je zvláštní, na to mu řekl. Mistře, viděli jsme kohosi, kdo ve tvé jménu vyhání démony a bránili jsme mu, protože tě nenásleduje jako my. Ježíš mu řekl, nebraňte mu, kdo není proti vám, je pro vás. Teď se ozývá Jan, ten obvykle se neozývá, to byl takový ten, asi byl nejmladší z těch učedníků, ale teď se ozývá a říká, někdo vyhání démony a my jsme mu bránili, protože... Myslím, že ten Jan měl nějak pocit, že ten kdosi dělá něco nepatřičného. Něco, na co jakoby nemá právo. Něco, co, na co nemá kompetenci a co zasahuje do kompetence těch učedníků. Bránili jsme mu, Ježíši, protože tě nenásleduje jako my. Ježíši, on nechodí s námi a dovoluje si kázat a dokonce vymítat démony ve tvém jménu. Nemá tu pravou školu, nemá to správné know-how, nedostal to pověření a moc od tebe, Ježíši. A možná ten Jan si tak čekal, že mu Ježíš řekne, že ho tak jako poplácá po zádech a říká, Jendo, díky za tvoji ostražitost, ještě, že tě máme. Jinak by se nám tady rozmohlo, že si každý bude kázat, co chce a vymítat, koho chce. Ale Ježíš říká, no nechte ho. Kdo není proti vám, není proti mně. Žehnejte vlastně. A berte na vědomí i to, co možná se nevejde do té vaší škatulky představ. Vidíme, jak pán Ježíš se tady nebál, že by mu někdo ukradl v slávu, že by někdo zneužil jeho moc. Protože, a to je to třetí naučení, velikost člověka nespočívá v pocitu jedinečnosti, výlučnosti ani nadřazenosti, ale v ochotě žehnat všemu, co slouží Božím záměrům. I když je to mimo naše představy a i když máme pocit, že ten druhý nehraje podle správných not. Myslím, že i my leckdy máme tendenci nějak prosazovat naše představy. Máme představu, jak by to mělo být, jak by křesťané měli vypadat, jak by to mělo být, jak je to správné. Ale pán Ježíš říká, hlavně, ať to sleduje ten Boží záměr. Důležité slovo. A jsme u té epizody čtvrté. Když se naplňovaly dny, když měl být vzat vzhůru, upěl svou mysl k cestě do Jeruzaléma a posílal před sebou posly. Vydali se na cestu a přišli do jedné samařské vesnice, aby pro něho vše připravili, ale tam jej nepřijali, protože jeho tvář byla obrácena k Jeruzalému. Když to uviděli, učedníci Jakub a Jan řekli, pane, máme přivolat oheň z nebe, aby je zahubil, jako to učinil Eliáš. Ježíš se obrátil a pokáral je, nevíte, jakého jste ducha. Syn člověka nepřišel lidi zahubit, ale lidi zachránit a šli do jiné vesnice. Tak Ježíš šel do samařské vesnice, samařané to byli takový položidé, míchali to náboženství židovské, ten judaismus s pohanským, a tak židé se od nich distancovali a nechtěli s nimi nic mít společného. Ale Ježíš prochází přes samařskou vesnici, ale v téhle samařské vesnici Ježíše nepřijali. Já nevím, proč se to stalo, neznáme nic, ani konkrétně, jak se to projevilo, ale vidíme, že zkrátka Ježíš tady není vítán. A učedníky to dopálilo, zvlášť Jakuba a Jana. A tak přicházejí s biblickým řešením.
máme seslat z nebe oheň, aby je zlikvidoval? Představte si to, co říkají učedníci. Nepřijali tě, Ježíši, máme je zlikvidovat. Tak, jak to dělal Eliáš kdysi. To biblické řešení v uvozovkách podle Jakuba a Jana bylo vlastně opakovat to, co udělal Eliáš na hoře Karmel, kdy tam zázrakem padl oheň z nebe a Bálovi pohanští proroci byli spáleni. A Janovi a Jakubovi teď se zdá, že teď je ta správná příležitost, přece tě nepřijali, Ježíši. Ne? Tak bychom máme svolat oheň z nebe? Je to osvědčený příběh, případ, osvědčený způsob a dokonce biblický. Takový prorok Eliáš to udělal. Máme to zopakovat? Já nechápu, jak učedníci, kteří žijou takhle dlouho s Ježíšem, ještě mohou takhle postaru, lidsky, hnusně přemýšlet. Ale nekoukejme se jenom na učedníky. Vždyť i my kolikrát tak dlouho jdeme s Ježíšem. A co všechno nás napadne? Jaké máme úžasné myšlenky v vozovkách. Ti učedníci si byli docela jisti svojí mocí. Ježíši, máme to my svolat na ně? My přece máme tu moc. My to dokážeme, ne? Svolat oheň z nebe. Když to dokázal Eliáš, proč bych to nedokázal já? Ježíš říká, vy vůbec nevíte, jakého jste ducha. Vůbec nevíte, kdo to z vás mluví. To není Duch svatý. Já jsem přece přišel lidi zachránit a ne zničit. A to je to čtvrté naučení. Velikost člověka nespočívá v používání moci a síly, ale v síle lásky, která druhé pozvedá. Já jsem nepřišel lidi zahubit. A měl bych tisíc příležitostí. Kolikrát mě nepřijali, kolikrát my jsme Ježíše nepřijali, kolikrát jsme se proti němu provinili. Díky Bohu, že Ježíš nepřišel lidi zahubit, ale zachránit. A to samé chce i pro nás. Abychom projevili svoji velikost tím, že budeme pozvedat druhé lidi. Tak se učme od Ježíše. Máme tady čtyři naučení. Velikost člověka nespočívá v jeho moci a slávě, ale v ochotě podřídit svoji moc i slávu Bohu a jeho vůli. Vidím, že se mi to tam rozhodilo. Velikosti písma, ale toho si nevšímejte. Velikost člověka nespočívá ve společenském postavení a nadřazenosti, ale ve schopnosti přijmout a pozvednout i toho nejmenšího. Velikost člověka nespočívá v pocitu jedinečnosti a výlučnosti, ale v ochotě žehnat všemu, co slouží Božím záměrům. I když je to mimo naše představy a máme pocit, že ten druhý nějak zrovna nehraje podle těch správných not. A za čtvrté, velikost člověka nespočívá v používání moci a síly, ale v síle lásky, která druhé pozvedá. Tak přeji sobě i vám, abychom se toto učili od Ježíše. Bůh nám svěřuje určitou moc. Potřebujeme ji k životu. Potřebujeme ji k vedení. Potřebujeme ji k vedení rodiny. Potřebujete ji ve svém zaměstnání. Potřebujeme ji ve společnosti. Ale kéž by ta moc, která je nám svěřena, sloužila druhým a byla podřízena Boží vůli, tak jako nás to učil Ježíš. Amen. Budeme zpívat písničku číslo 25. Nehledejte v mocných naději 25.